Pokračuju ve Wolfensteinovi. Minule už začalo přituhovat docela. Tak jsem na to zvědavý, kde jsem to skončil. Tady. Pla. Ukázat, jo. Nechci ukázat, si načíst. Možná špatný překlad. Trocha varování. Nepotřebuji, aby mě někdo varoval. Čekat, co to mám v ruce? To nechci. To mám s nábojema. Náboje. Nic moc, teda. No, zkusím to s tímhle. Počkat, tohle bych mohl tady rozkuchat ručně. To by to ale muselo jít. Tak nic, no. Někdo chodí. A vypadá to člověčsky. To je dobrý. Aha, já jinam nemůžu. Hleda, že bych tam udělal granát, aby to možná... No, počkat, abych mohl zkusit, abych věděl do budoucna. Dobrý, takže nic. Počkej, odvážím si to dát trošku víc na hlas. Uvidíme. Chudák Josef, podívej. Je roztrhanej na kusy. Kdo mu to udělal? Člověk ne. Na to čumíte? Uvidíte něco horšího, jestli se mu nepohnete. Tak přestaňte postávat kolem otevřenou hubou a začněte prohledávat oblast. A dávejte pozor na Američana. Teď už musí být mrtvý, to je jasné. Oh, tak vy jste si jist, ano, jak uklidňující. Asi teď můžeme všichni v klidu spát, že ano. Pohněte sebou, nebo vás na místě zastřelí. Rozumím, kapitáne. Já ho zastřelím za ní. Masakra, tam nějak víc. Jak koukal. Ten taky, si štěj kulky kolem hlavy a on co kouká, co se to děje. Teď se musím podívat ještě sem, ono to vede. Dostane zásah do hrudi několikrát a vůbec mu to nevadí. Co svítí, si tady naberu pár věcí. Tak tohle tady obdivovali. To jsem nesebral, nebo sebral jsem tyhle náboje. Tohle zbraň úplně nechci, já chci tam ty lepší, jenže to mám všechno málo všeho. No, to mi nepomůže, to musím mít tohle, no. To, já mám slepý náboje prostě, tohle to vůbec nic nedělá. No, to je dost. Zase nepodíval, co mi to přidalo, ale to znělo jako nějaká jiná zbraň. MP40. Tohle je co? Tady nemám ani ty názvy. Nevím, co to mám. Můžu tohle odevřít třeba. Tamhle je životnost. To můžu jako vyskočit, jo. Když se teda divil. Tady je malá bednáha. No, jak se mi to líbí. No, tady jsou normální životnosti. Já už mám plno. Tenhle ten určitě vstane z mrtvejch, že jo? Ježišmarja, to jsem nečekal, i když jsem to říkal. Jo, nevstal. No mě jenom vyděsil, ježiš, to je pako. Co to mělo být? Takový šoky. No, radši pryč. To je jako bedny s nábojema. To je, co to je? To mi dala nějaký jiný náboje. Nedala? Nebo jo, počká. Většině, jsem z toho nějaký zmatený. Jo, tohle je to s tím tlumičem. Já koukám na ty náboje dole a koukám do toho, co mám v zásobě, jako v zásobě, ne v zásobníku. Takže já mám dost nábojů. Já mám jenom blbý zbraně. Jo, tohle to je ta, co se přehřívá.
Jo, to je na prd, to nechci. Takže já potřebuji opravdu jinou zbraň. A dokud ji nebudu mít, tak musím střílet tady těma slepejma. Tu se dá jít. Sakra dá. Počkat, já to ještě tady prozkoumám. Zase nějaká děsící kostra. Teď už mě nevyděsí. Je to tady z druhé strany? Měte s tím. Jaké jsou rozkazy, velitelko? Rozmístěte zbytek elitní jednotky. Rozumím. To není dobrý. Co je ta elitní jednotka? Zní to tak trošku jako, že to nebudou lidi. Velký prostranství, to nemám rád. Nikdo tady není. Co to je? Granáty? To je ten tlumičovej den asi. Samopal. Tohle někam vede, ježišimaria, tady musíš takhle číhat. Další. Jau, jsou zlí, já mám slepý náboje, no pak to má jít, no. No to ne teda. Počkejte, asi mám něco jiného. Musí to ucpávací zbraň, kterou teďka mám. Tuhle. Jak to, že o tom vidí, je to slepý teda, no slepý to je, no to je taky. A je hlavně tichý, že to je. Sklapni. Kdo to tady ještě otravuje? Tak. Kolik mám? 76. Tam bude ta lékárna velká, ještě si to ukládat nebudu. Musím mířit přesně, aby se mi to nezavařilo. Koho si řvál, střílejte, jíte nikdo není. Jsou lamy. Jo, tak teďka už se tě neleknu. Prostě prohlídnu, co uděláš. On vyleze sám od sebe, ne že jsem do něj střelil. On na mě prostě bafne. Teď jsem to věděl, už jsem si na to vzpomněl, že tady budou. Já vůbec nevidím přes tu krev. Mám 4. Jsem mrtvej. No nemá cenu si to tady teďka ukládat, ne? Nebo jo? Musím to. Dojdou náboje. Cípla nebo? Co je, ježiš, to zase ucpaný. To jsou zbraně tohleto. Tam ty dobrý, co jsem měl, ty nemám. Vystrčí hlavu a zabije mě. Pohledem, asi. F9 se to dá načíst. Já vím, že mám málo. F9? Ale i tak to přežiju a tam si vemu tu velkou lékárnu někde. Vodu jsem si vzal asi. Tak. Hele, jsem si vzal určitě něco, co mám. Nechci. Se musím dostat mezi živý. Nechám si tuhle ucpávací zbraň. Lékárny, mám 79. To si to asi uložím. Si člověk to bude muset ukládat.
uložím ještě zatím, protože když tady stokrát umřu, tak bych zase hodinu čekal, než se to odevře. Mějte s tím. Jaké jsou rozkazy, velitelko? Rozmístěte zbytek elitní jednotky. Rozumím. Dobre, to podlíst taky. A tady jsou někde tamhle. Počkat. Tam se něco hejbalo. Už se to nehejbe. Jo, tamhle seš. Tady bych to udělal takticky. Ježišmarja, ale ono se to asi nějak speciálně zapíná ten zoom, že jo? Cože? Umři. A dobrý. Sice jsem čekal, že umře na jednu ránu, že jí to ustřelí ruku minimálně. Já potřebuji tam ty svoje zbraně, je to takhle. Na tohle nejsem zvyklý. Tam bude taky někde. Mrcha. Ale to snad ani nebyla voda, ne? To byla ona. No nebyla, samozřejmě, že ne. Když se mi to neucpe, tak zase nemám náboje. My jsou všude. No mám 15, co to je? On jim úplně jedno, že do nich střílím. To radši uložím. Mám 15 životnosti, co to je? Dal jsem si to minule na tu lehčí obtížnost. Velké zdraví. Myslím, že tady bude ještě, no samozřejmě, že jo. Ježiši Maria, to je vždycky. Buď to mám ucpaný, nebo nemám náboje. Taky papíry. Jsem se lek svojí ruky. No tak když já se leknu svojí ruky, já myslím, že tam dělá kotrmelec nepřítel. No ona to byla moje ruka. Číst. Nabít. Půjdu hezky blízko. Tak ty parchantko. Náboje mám. Takže tady budeš. Klapou jí podpatky. Tak. Co to je? Jo, tamhle seš. Ne, takhle. Co to? Něco tady vykvetlo. No. Hlavně, že jsem to nebyl já. Tohle nejde odevřít. Nejde. Evidentně budu muset nahoru, určitě. Když tam byly všude ještě nevyzkoušené dveře. Lékárny. Zákrán zase tamhle někdo je. A tady taky. Netrefili. Nikdy. Někdy jsou dost pidlovoký teda, ale jindy zase. Jsem jí sejmul jednou kůlkou. Ta druhá odešla někam. Tomhle není žádný východ, nešla dolů. Divný. Jau. Radši nabiju. Radši uložím, když si seberu zbraň. Pět nábojů a ono se to zavaří hned. No, 44. To je strašná zbraň tohleto. Počkáte, já si vemu tam tu s těma slepejma nábojema. No, furt bude lepší, aspoň to střílí.
Sice to nic netrefí, ale aspoň to střílí, no. No tak to asi lepší nebude, no, tak na to koukám. Mám 4. Tak, kam šla? Chce, abych tady hodinu šel a pak umřel dole hned. No to je opravdu, to nemá ostrý náboje tohleto. S tím se opravdu nedá. Já budu muset bojovat tady s tou ucpávací zbraní. Čekat. Si to vezmu. Já nějakou moc rychlou myš, asi si to trošku pomalím. No, to bude možná lepší. Tohle aspoň má ostrý náboje, no. Teď uvidíme, jestli tam dole byla nová ženská, anebo to byla tahle ze zhora. Byla tam nová. Bych se nějak jako trefil do hlavy třeba. Tak. Plním, hezky 100 životnosti, nabiju, uložím. Tam bylo něco živýho. Sice nevidím. Možná mám střílet jenom takhle po dávkách, abych to nezavařil. Vůbec není vidět, že je páka. Vylezu zase někde tam dole. No, do hlavy to jde. Jenže trefit se do těch jejich malých hlav, to je horší. Oči nabiju. Jak to, že umřela tahle ta druhá? 16 nábojů. Tam udělal třeba granát, jo. Vystrčte hlavu někdo. Takhle to je anabáze tady. V obyčejný nepřátelé zabíjet takhle dlouho. Ne, když mi to ještě nestřílí. To je slepý, převařený a ještě to nestřílí. Tak já opravdu se musím naučit střílet dávkama, to se nedá tohleto. Jediná zbraň, která něco dělá. Možná, kdybych si vzal třeba nějakou pistolku a střílel je přesně do hlav. To možná taky šlo, abych mohl zkoušet taky. Nebo že bych je zapíchnul, to by bylo možná nejrychlejší. Já mám jenom tady tu blbou pistolku. Uvidíme. Vedle. To nebude dobrá taktika, tohleto. Vždyť jsem jí trefil do kebule. Ne, tak takhle to taky nepůjde. To je, střílí pomalu a ještě blbě. Ne, musím tohle, já mám hromadu zbraní, ale vlastně mám jenom tu jednu, no. Musím dávkama. Tak vylezou teďka najednou všichni tři. 10 metrů vedle, tady nikdo není a lítá tam krev. No, takhle by to mohlo fungovat. Já to chladím. To se nedá. Ještě mi za mnou zavřou dveře, abych nemohl zdrhnout za roh. A to je opravdu na tu nejlehčí obtížnost. Podívám se. Aspoň myslím, že tady byly nějaké obtížnosti. No, tady asi
ne. Systému, to je asi blbost. Nastavení by to mohlo být. Pohled, to je blbost. Žádná, nevidím nic. No tak to hraju na ultra hard, no. Je v pohodě. A tam prostě vlítnu. A umřu, tak. Tak ne, musím takticky. Kdybych tady měl brokovnici z mýho oblíbeného Soldier of Fortune. Čau. Slyším podpatky. A teď to nezavírá, ty dveře. Ty jsou strašně výdržný. Ten blbec tam hodinu nabíjí, když před ním stojí nepřítel. Vždyť nabíjel před chvílí, ne? Kolik to má nábojů, pro boha. Kdybych to vyřešil granátem, to bych vyřešil asi spíš sebe. 30 nábojů mám, no tak a ještě to vystřelí 5 a zavaří se to. Tak co tady po mně? Čau. Vůbec trefit se do hlavy, tak vůbec není přesný. Tak. On ještě žije, já myslím, že už čeká na smrt. Tak, všichni zhebli, já si to uložím. Proč mám dole tamhle ty noviny, co to? Vypadalo, ono to vypadá jak nějaký granátomet, ono je to tato zbraň. To už tady nikdo nebude. No, helma, dejte to sem. No, to bychom měli, dá se sem jít. Co to znamená tohleto? No? No počkat, není to jenom nějaký bonus. Není, musí se tam jít. Aha. No tak to bylo hodně krátký a dost těžký teda. Hlavně to míření je takový nějaký nepřesný, jako kdyby to aspoň střílelo přesně tam, kam mířím. Třeba do jejich hlavy, když je mají malou hlavu. Aspoň mohl nějak sejmout a já střím do hlavy, on to střílí všude možně okolo a ještě jim to nevadí. A co máte v plánu teď? Já nic neplánuji. Já pouze konám. Já tu dýku získám. Ne, to nemůžete. Vždyť prolomíte pečeť. Jsem připravena to riziko podstoupit. Podstoupit riziko? Zbláznila jste se? Uvědomujete si, co se chystáte udělat? Oddělej ho, sraba. S vámi si to zahráváte. Je mi to jedno. Na tuhle příležitost jsem čekala celý život. Nezahodím všechno kvůli nějakému zbabilému chytrákovi. Helgo von Billow, varuji vás. Pokud chcete dále pokračovat v tomto šílenství, budu nucen nahlásit vaše počínání vrchnímu velitelství SS. Půjde mi z cesty. Tvé chabání podepisuje rozsudek SS. Smrti. Prosím, buďte rozumná. Zastavte tohle šílenství, než bude příliš pozdě. Tohle je tvé poslední varování. To nemůžete. To... Lama. Vůbec neví, jak to chodí. Konečně. A Gertruda to teďka rozjede. Co se to tam děje? Asi se žrali. Hlavně... Co to? Hlavně mi dejte nějakou... normální zbraň? Moji oblíbenou tamtu. Sakra.
Nějak moc lékárníček, to se mi nelíbí. Nějak moc nábojů. Granáty. To jsou všechno ty blbý náboje. Tohle je ta blbá zbraň. Já to poznám, že je to ono. Tohle je to ono. Asi jo. A teď mám jako ruku, že to můžu vzít. A já mám asi plno, tak to asi nemůžu vzít. Tak by to nemělo tu ruku ukazovat. To vypadá nějaký boss fight. Já nemám zbraně ani na normální ženskou. Jsem chtěl dát nějakýho bose. Víš, tady něco dejchá. No, co s tímhle mám dělat, proboha. Počkáte, já tě zkusím zapíchnout, vypadá, že jsi hodnej. Co to? Ten už bude horší? Ježíši Maria. Počkat, co mu tohle se slepejma nábojema. To je slepá ulička, ne? Tohle je taky slepá ulička, sakra. Počkejte, počkejte, já jsem si to rozmyslel, já mám tam granáty, kde mám. Na. Ježíš, ono než to bouchne, já to musím načasovat. Raz, dva, tři, čtyři, nevím, kdy to bouchá. To bylo dobrý. Co se děje? Co to bylo? Radoval, že jsem vyhrál. Jau, si hodím granát sám sobě na hlavu ještě. Jo. Tady něco sumoní. Něco mě kuchlo. Nevím co. No tak to je dobrý teda tohleto. Na to potřebuji aspoň bazuku. Kdyby mi to tam aspoň odčítalo ty čísla, jako abych věděl, kdy už to bouchne. Já si to ještě musím počítat. Ne, to je jediný něco dělá. Ježiš. Ještě vemu nějaký, kde jsou. To bylo ono. A já můžu se sem vrátit? Nebo oni mi to tady nějak zavřou? Se zasype. Že bych si tam došel pro lékárnu a tak. A vyleze někdo tady. Vypadá to, že tam můžu. Já se tam potom podívám ještě. Aha, to jsou ty duchové, do mě letěj, takže já pak nic nevidím. No, takže já si vzít nějakou lékárnu. A se shiftem asi běhám, to vypadá. Teďka, kdybych je nalákal sem, to by byla sranda. Ne ten tlustoprt. Od sem. A vy ne. Se ho to vůbec zabíjí. Slonáru nemám zabít nějak jinak. Sem nemůže. Ne. Čau. Šlápnu na vlastní granát. Si to nebudu ukládat, protože nevím, jestli tohle vůbec má smysl. Co tady teďka vymýšlím. Co bych ho takhle... Ty noví zombíci už nelezou, jo. Tak já tady budu v klídku. Co sem nevejde? Oddělám ho slepejma nábojema. To bude potupa. No,
Viděl jsem tam nějakou krev. Ale to bude asi málo, co bych to vzal ostřelovačkou. To je účinnější, ne? Když se trefil třeba do palice. On chcípnul? Nebo co to dělá? On zhebnul? Je. No, tak vás tady už vykuchám, ne? No, to vypadá, že jsou to ty normální. No, to je ten Heima. Tady někdo je? Ne, útok hlavou vím, že je nebezpečný. Tak. Uložím. Ježíš, já mám 4. Nebo co to? Teď mám plnou zelenou. Co to? Já už ani nevím, kolik mám životnosti. Tak jako nemám náboje do tý... Já už nemám ani náboje. No, takže já jsem to vykuchal. Nebylo mi to k ničemu. Možná stačilo jenom sem utíct a nemusel jsem je zabíjet. Ale Gertruda je tady naporcovaná. Nějaký meč. Dejte mi ten meč hlavně. To je moje nejsilnější zbraň na blízko. Takže pánové, je to 48 hodin, co náš muž Bleskovic utekl z hradu Wolfenstein. To nám dává dost času na to, abychom jeho, řekněme, pozoruhodné objevy strávili. To je dost podhodnocené, pane. A já se vás všech teď ptám, o co jde nacistům ve skutečnosti? Abych řekl pravdu, pane, na tuto otázku zatím neznáme odpověď. Opravdu. Nechápejte mě špatně. Zjistili jsme mnoho o jejich schopnostech. A už to mě děsí víc než dost. To je pravda. Ale... Ano, Jacku. Dvě věci mě však znepokojují, pane. Kdo je to ten temný rytíř a proč je tak zajímá? Máme o tom nějaké záznamy? Nic. Naprosto nic. Bez pochyby se jedná o další přísně utajovaný projekt. Jaká ta druhá věc? Druhá věc je Smrtonož. Je to jedna z nejzáhadnějších postav Třetí říše. A stále nemáme tušení, jak do toho všeho zapadá. Smrtonož? Neuvedli naše zdroje, že se nachází v tajné raketové základně u Baltského moře? To je pravda. A shodou okolností tam náš agent Bleskovic právě míří. Jistě. No ano, jeho rozkazy zní infiltrovat a sabotovat celý zbraňový komplex. Se štěstím se může dostat i k jejich poslednímu prototypu Kobry. Raketové letadlo Kobra? Přesně tak. To je skvělá zpráva, pane. Jacku, co bys řekl na to, kdybych našeho člověka instruoval, aby měl uši nastražené kvůli možným zmínkám týkajícím se paranormálna? Nejspíš bych řekl, že to je skvělý nápad, pane. Nějaký černý rytíř ještě ke všemu a Smrtonož. Dobrý, no. A oni tam pošlou jednoho člověka? Mně? No. Co když půjdu a ještě než tam dojdu, jak si zlomím nohu, tak celá mise vohaj? Celý osud lidstva? Je, les. No, to je hezčí, co to je. No, to je můj padák.
Tak tady krásně ukazuju, že jsem sem přistál, můžou mě tady hnedka lokalizovat, že jo, všichni to vidějí. A daj mi, nevím, mi daj. Dokonce mi ještě pro jistotu sebrali všechno a nechali mi jenom tuhle tu ucpávací zbraň se slepejma nábojma. Ne, tohle vlastně má ostrý, no, jako jediná, aspoň něco. Počkat, tady je takový hnízdečko, tady by něco mohlo být, no, tu bych toho chtěl moc. Jak je to hezky přehledný, jako stará hra, ale jdu lesem a všude vidím všechno. V nový hře jdu a nevidím nikde nic. Už o tom mluvili, padák zamotaný do větví. No já to říkal. Nikdo? Nebude. Nedali mi nějakou novou zbraň, jsem si nestihl všimnout. Nedali mi tu slepou. To si nechám radši tohle. Proto tady kašle. Já bych mu to trápení končil. Dolů. Tak, lehni. Tady je voda, se namočím. Počka, tady je další padák, tak to mluvili o tomhle. Pistolka. To je jako nějaká výhoda, jo, tohleto. No kam teď? To přehledná mapa, že nevím kam dál. To běhání nefunguje ve vodě, nebo se mi to zdálo, že to běhá? To se mi nezdá, že běhá. To opravdu běhá, ale ve vodě ne. A to mám chodit s touhle pistolí, to je nějaká blbost. Tohle je přece jenom tichá, by nemuselo udělat takový kravál. Není dopuštěný rádio. Takhle se to dělá, ty. Když zase mi dali tady tu ošklivou pistoli. Jak se to vypíná? Krám nejde vypnout. Já nemám nohu. A já to můžu ničit, ale není vidět animace té nohy. Čekaj, abych si to mohl uložit, už nějak dlouho žiju. Mám nějaký vchod. Ale tam asi nemám jít. Tak tam půjdu nejdřív. Tady občíhnu, co to je? Aha, to je stamina to zelený. Asi celou dobu myslel, že je to životnost. Taky. A tak jako dva ukazatele na životnost, to je asi blbost. Já to beru jinudy. Tak je tady překvapím ze zadu. Vezmu na kopeček a nebudou čekat. Tak vlezu tam na ten kopec ještě. Hlavní cestou nepůjdu, tak jim vpadnu do zad. Nebude někdo nahoře. Viděl jsem tam nějaký pixel, půl pixelu hlavy. Čekáte, já si k němu přijdu na návštěvu rovnou. Podíváme se tváří v tvář, co tam je.
si pracuje nebo se fláká. To bylo dobrý. Nic tady nemá. Tady je alarm. Asi zničím radši. Tak. Náhodou by sem někdo... A sakra. Teď se tady budu zabíjet. Náhodou by sem někdo vylez a ještě to zapnul. A nebo oni to taky mohli zapnout někde jinde, já jsem to tady mohl vypnout. Teď už to nevypnu ani. Mauserovka. Tři náboje, jo. To radši ne. Prosím, já mu to buď spávačku. Ty bych tam mohl nechat, ne? A zase nemusím úplně všechny vyvraždit. Jsou v takovým blbým tom. K ničemu by mi to nebylo, půjdu dál. Je zády nebo není? Je. Blá, tam jsou nějaký zlí lidi. A je, už je to tady, no. Teď jsem to mohl vypnout. Asi jsem měl jít tudy. Mise neúspěšná. Sakra. Tak já se nesmím prozradit. Nesmí zapnout alarm, asi. Načteme to. Dáme ten páprda. Když mi nedají odstřelovačku, oni mě pošlou do mise. Dej mi tady kapslíkovku. To bude horší, no. Neviděl. Teď zapne alarm a je konec. Takže tam musím jít, zabít ho. Tam ty dva můžu zabít, protože tam odsaď nikde nezapnou alarm. A pak tam toho zezadu u toho auta zabíjet nesmím. A jít rovnou do těch dveří. Jde mi to. No jen tak tak teda. Co je? Kdo to zap? Vy tam máte nějaký alarm? V té boudě možná. Tak musím jako předtím. Vylezu k němu, kuchnu ho. Tohle dělalo moc kraválu asi, i když je to tichý. Když se takhle obejdu jako minulé. Asi proto tady ta cesta je. Kdyby měl třeba odstřelovačku. Ale ty mě jako neuvidějí. To je divný. Ještě mi sem dají závoru. A já to jdu už vypnout. Uhni ty blbče. Žiž, to je pako. To už by mi nepomohlo stejně. Jak to, že minule jsem ho kuchnul. A toto mám uložený tady a teď se mi to načetlo. A nic se mi nestalo. Byli nějak někde jinde a neviděli to. On čumí sem. To musím obejít, každopádně. Teď si to uložím. Ježišmarja, já jsem si to načet. To je furt ta lepší varianta, než si to uložit, když si to chci načíst. Tak, já si to uložím. Co je? Takže teď jsem si to jako uložil přesně, jak jsem řekl, jo. Protože oni mají chvíli zpoždění, že mě někdo viděl. Ale to by nevadilo, to by. No, to jde odsaď. Počkat, už
Quinn. Zabiju ho kudlou. Nebude čekat, bude to potichu. Nevypadne třeba jim tam před ksicht. Obejdu. Tak já už nemůžu udělat tady ani krok. Teď musím dát bacha, abych si to neuložil, protože já si to uložím a za chvíli začne ten alarm. Takovou pomalu, možná, že jsem běžel, tak mě viděli. Teď bych si to mohl uložit. Si kudlou. Tudy jsem šel nějak úplně poprvý. Ale ty nevím, jak to, že mě předtím neviděli. Zkusím to taky. Už to viděj. Tak on by stejně spát. Já asi... Lezu někam jinam, nebo já nevím. Tady není ani ten alarm. Teď je tady jenom tahle jedna? Jo, tamhle. Já jsem šel úplně na jinou věž. Aha. No tak to je jasný pak, že mi to nejde. Tam nejdu. Tady jsem šel. Mně to přišlo divný. Navíc koukal i jinam. A padá jinam. Takže tady to bude v klidu. Tak. Páprdové tam zůstanou. Tohle tady můžu nechat i funkční klidně. Tak, infiltruju se tady pozdě. Tak. Uložím, lezu, porozhlídnu se, určitě tudy předem jít nemůžu, když tady je pro mě připravená cestička. Jsou tam dva, to v pohodě, jestli tam mají alarm, tak je to horší. Dobrý. Vypadalo, že chtějí přežít. Ten. Jo, to by bylo koseníčko. Já si to uložím a vyzkoušíme koseníčko. Vypadá, že tam nikdo není. Je tam někdo, sakra. Ale alarm tam mít nebude. A když ho zapne, tak nebude mít repráky. Lehli. Pokoseno. Helmu si seberu. Tenhle ten páprda tam klidně žije a je mu to úplně jedno. Mohl by vystrčit ruku třeba. Ukaž se. Nepůjdu přece za tebou. Vstávat.
Takový parchan to jede. Čekám, to bych sem zase nevlítnul úplně. Vypadá, že mi vyšlo, jak já si to uložím. Parchant. Tak. No a teďka musím napřímo sem, protože tady už asi... jiná cesta nebude. Co tam loserovka? Nemá to nějaký... dalekohled to nemá. Ale jsou s tím tady nahoře, takže asi to bude mít nějakou... počkat. Ježišmarja, to jsem nechtěl! On to jde zapnout, parchante, stůj! Tak, co tamhle ten nahoře? Čumí, neví, co se děje. Bojí se. Nic, nezapínej ty blbče. Oprčic. Bych potřeba nějakou přesnou zbraň, to, a možná ta mauzrovka to bude. Jenže já jsem mačkal kolečko, že chci jako vyzkoušet nějaký speciální mod ostřelovací. A mi to vystřelilo rovnou. Teďka to udělám úmyslně. Tak to bude. Musím nějak jinak. Jsem zabil tyhle, abych šel tamhle tudy horem určitě. Já nemám zásobník? Chyba. Nejdřív nemám nohu, mám už nohu. Nemám, furt. Doufám, že se nemusím plížit. Prčit musím. Tak to bude zdlouhavější. Mě nasál žebřík. Tak. Teď se budu plížit. Bude trvat hodinu a on mě stejně... stejně mě uvidí, on se tam rozstřílí v okna. Co s tím, sakra? Tak tam mě uvidí, jo. Ještě dřív než tady ten dole. Předtím to bylo dobrý, já jsem zabil toho dole. Ten nahoře tam čuměl jak byl. Chvíli. Až když jsem ho vyděsil. On třeba má ty okna tak špinavý, že skrz ně nevidí. Tady je strom, za ten se schovám. No tak, teďka je to ostrost videc nějaký. Počkat, tak nemá se to udělat nějaký jinak. Třeba tady to utrhnout. Proč tady na to můžu takhle nalíst? Se podívám nahoru, jestli tam není, já nevím co. Samozřejmě, že tady nic není. Podle mě jedině tamhle tudy. Že on mě hned vidí. Jsem z toho blázen. Dávalo by i smysl, že tím samopalem sejmu tyhle a pak můžu jít tudy. A navíc je tady cestička. A nemůžu se nějak ještě jako plazit úplně. To je blbost, bych tady byl týden. Už takhle tady budu. Musím prostě napřímo. Sakra, co s tím? Nemám žádnou zbraň pořádnou. Tohle to no. Čemu to je? Teď tím se nedá nic trefit. Když mi to tady napíše mise neúspěšná, tak už si to nemůžu načíst. Tam musím čekat, až se to skreje, načte samo.
A pak si to můžu teprve načíst, jenže ono se mi to objevuje čím dál blíž. Že by tady byla ještě nějaká cesta? Asi těžko, tudy asi nevylezu, ne? Taky ne. Ježíš, tady je odstřelovačka. A moje zbraň. Jak to, že to tady teďka je? Víc jsem to tady minule vyžral, ne? Ale pak jsem asi, že bych si to nevšiml. Nebo to bylo jinde a tady už jsem to nevyžral. No tak teď už to dává smysl, no. Jsem si říkal, že potřebuju tohleto. Co to je, sakra? To by mi muselo fungovat kolečko na myši ještě. Počkat, teď už to zase mám, ne? Nebo nemám? Nemám. No tohle jsem přece minule bral. Tak jsem si nevšiml, že se beru takový dělo, jo. Já si musím podívat, jestli to jde dělat něčím jiným než kolečkem, protože to kolečko je hrozný. Ovládání, přiblížit, rovná se. To je zoom, to nechci, pohled myší nechci. Vzhlédnutí, to je nahoru dolů. No, to bude asi u střelby, že jo. Myš 3, Z. Ti myslej Z nebo Y? Aha. Takže teď si sem takhle vlezu. Takhle. Parchante, a ty máš daleko hled. Už nemáš. No, a hotovo. Oblo řečí. Tak, tohle chci. Vložím si to. Ani okna se nemuseli rozbíjet. Rozbiju. Nějaký opuštěný. Jsou nějaký výdržní. Jo, tam někdo chodí. To využiju, dokud můžu. Doufám, že si neudělal poplach. Jestli úplně nejlepší, jestli ho někdo vidí, tak spustí poplach právě. Ano. Nedokázal jsem vstoupit do raketové základny. Nějaká jiná chyba. Určitě to prostě na to přišli. No, tak nesmím takhle na Karla. Musím prostě takticky trošku. Já to nebudu ani rozbíjet, tak jsem hodnej. No, že bych se tam podíval. Dalekohled mi nedá ani. Jo, takhle. No tak teďka už je zase game over, že jo? Není jo. O mě vědějí a jim to jedno. Vstoupil do základny. Byl jsi zjištěn. Tak tady pořád musím potichu. Nevím teda, proč mi to tam napsalo tu druhou chybu. To bylo nějaký divný. Jsem tady furt. Počkat. Ale teďka vím, že už je tamhle ten páprda někde. Ne. A jak se pohnu, tak se mi zruší ten pohled. Tak. Bychom měli. Bych je mohl oddělat tady odsaď.
musím vědět, kde jsou. Tamhle ten tam má ten alarm. Takže tohle potřebuji udělat. Potom tohle můžu, ten už asi nepovinnej. Jak to? Tak já je úspěšně zabiju, ono mě to potrestá. Nemám zbraň v ruce, zase chyba. Tak. Teď nevím, co po mně chtějí. Jak se tady zobrazovaly ty úkoly? Ovládání, různé, zápisník, no. Vniknout do zásobovacího tábora, zastavit nakládání na nákladní vůz, mířící. Na raketu zachnout, zajistit, aby se nespustil poplach. Co ta šípka úplně mimo? To nic, já jsem dokázal nic, to jsem si odškrtnul. Získat pušku a špehovačku. To je určitě tohle. Nějaký rozbitý? Věže. No, tady mi to dokonce nakreslilo, kudy mám jít. Na to jsem si přišel sám nakonec. Poplašní stanice. Zastavce, pokud narazíš na přes, likviduj ho. Nezlikviduj posledního strážce, který ovládá přístup do tábora. Aha, pokud uděláš nákladní vůz, nebude schopen dostat se do raketové základny. No tak předtím teda ten alarm pustili nějak pozdě, protože jsem zabil toho u té závory, pak jsem zabil toho druhého teprv, mě to failo, takže tohle druhého můžu zabít. Mě to nemělo failnout. Co to tady? Ta červená čára vlevo, to je asi nějaký vzduch, že mám zadržený dech, ne? Co se stane? Ne, to se jenom ustálí, ten zaměřovač. No a takže teď si to uložím. Trošku to tady prošmejdím, tady nic není. Jak to? Další odstřelovačka. Furt někdo mě tady vidí. Já budu muset na to jít nějak ještě potišejc. Nebo nemám je vůbec zabíjet? Co to tam psali? Vniknul jsem do tábora. Zastavit nakládání. Tu špehavačku si chci sebrat. To bylo určitě tamhleto. Tudy nevlezu. Já jsem to chtěl jenom vědět, jestli se to splní, ten úkol. No tak, tak musím jít tohle. No. Já ho musím oddělat. Tak. To bylo dost tichý, ne? Tak to by mohlo fungovat. Nakládání. No, čekám prostě. Jak to, že ho tady někdo slyší, že ho tady vraždím? Vždyť on nevystřelil. Prčic. A já jsem měl tichou zbraň? Kdo tady pouští ty alarmy? Není tam ještě jeden nahoře?
je tenhle, on mě asi vidí na tu dálku. Řekněme, že mě vidí na dálku. Takže když takhle jenom proběhnu. Samozřejmě, že to on. Takže tam teď neproběhnu. Jo, to nakládání jsem asi zastavil, že jsem zabil tohle, on mě zase viděl. Já nemám jí třeba tudy. To je blbost. To udělalo díru do stropu, to je dobrý. Zapne ten alarm nebo ne? Ale já jsem to nezastavil ještě. Vždyť tady je mrtvej, díra ve stropě. Nemám jí tady okolo. Takhle složitý to být nemůže. To zase tady dělám něco stokrát složitějšího, než bylo vymyšleno. To nikam nepovede. No já nevím, on mě vidí přes celý ten, to by ani nemohl poznat, že je to, kdo to je, i kdyby viděl nějakou postavu. No takže sem přijdu. Dáme ze zhora někoho, to je blbost. Nic není. Tam je ten páprda. Tady je páprda. Mrtvej ale. Bych mohl vylíst a tam je k ničemu není. Tady nic není. Jakmile tady to přejdu, tak mě prostě vidí. Do prčic, teď jsem si to zase načet, když jsem si to chtěl uložit. Ale tohle se asi tady neukládá, to zničený. Vidíš mě z okna? Nevidíš. Uložím, což to zničím. Vidíš mě? Vidíš. Aha. Co když to rozbiju, aniž bys mě jako viděl? Tak mu to nevadí. Budu muset počkat do tmy. Tak já si to uložím. Co teď? Vylez ven. Ne, prostě nevyleze. To když já takhle jenom vykouknu. Stojí tam a čumí. Kdyby odešel. Tak bych mohl přeběhnout. Ne, on tam čumí. Já jsem neměl zabíjet tam toho nákladňáku. Třeba si spolu povídali. Když tady vykouknu? Nějaký nevidí. Tady nemůžu prostě projít. Ty nemám, že bych tam hodil granát, ono by to stejně asi nevybuchlo. No takže já nevím. Já jsem tady skončil.
který střílí a ten blbec to neslyší a nevidí. Tak já si to uložím teda. Aspoň tenhle ten je mrtvej. Já jsem se vskočil oknem. Aha, já jsem to udělal jinak, já jsem byl střechou, ale to se asi taky mělo. Ta osy, to asi byla tahle, ta. Čekat, to mě uvidí taky. Na co jsem si pomohl? Jsem tady sebral tuhle odstřelovač. A můžu přelíst na druhou stranu. To jsem si pomohl. A tady můžu pokračovat dál. Tady bych mohl ještě jako vylíst ven, ale to nevím, proč bych dělal. Zavřený. Teď abych vyběhnul tudy. Zádama si to zapnul, jo. Asi mám nastoupit do toho nákladňáku, ne? A jet. Možná se převlíknout do toho prdělu nějakýho. To, co jsem tam zabil. Už zmizel. Tak to ne. A tady psali, co? Nepsali tady nějaký návod. Kvůli nehodě minulý čtvrtek je kriticky málo času a další vložení mě tolerováno. Tady nemůžu vylíst. Bych řekl, že musím do toho nákladňáku. Tenhle tady zůstal. Chci převlíknout do prčíc. Odchod není možný. Ono stačilo sem jenom vlíst, ježišmarja, tam to jsem asi vůbec nemusel, ale zase sebral jsem tu druhou odstřelovačku. Tak já jsem teďka tady tak pracně se dostal úplně na druhou stranu. A kdyby tam napsali vlez do auta, ty fajfky jsou nějaký mimo. To zastavení nákládání jsem už udělal. Ale to asi znamená... až když do něj vlezu. Ty parchante jeden! Tě tady oddělám aspoň. Ani neudělám. Tak to bude ještě složitější. Moment. Teď jsem sebral toto. Proč jsem to sebral? Proč tenhle tady leží, když tamten zmizel?
já se potřebuji nějak nepozorovaně dostat do toho nákladňáku. Myslím, že snad ani nejde. Tady jsou ty bloky, které mě mají chránit, aby mě neviděl. Teď mě nevidí. Takže když já poběžím sem. Viděl mě? Já bych řekl, že ne. Řekl, že teď mě neviděl. Chvíli počkáme, jestli nezapne sirénu. Zapne. Takže tudy to nejde, jo. Proč toho blbce nemůžu zabít? A nebo mu rozstřelit ten alarm, jenom. Za ním, nějak. A to už je zase nějaká čítovací technika. To je úplný nesmysl, jo. To bych musel vymýšlet. Ty voloviny. Musel někam na nějaký kopec. To je blbost. Nebo bych ho musel vypnout, ale to asi nepomůže. Co s tím? No nemůže být takhle komplikovaný, tady je něco úplně strašně jednoduchýho. To nevidím. Co když tady polezu, tady pořím se, jako úplná viditelná lama. Mě nevidí. Už mě vidí, už někam běží. Jo, už mě vidí. Tak já to zkusím proběhnout, třeba se to musí prostě běžet. Určitě mě viděl. No, ale asi neviděl. Viděl. To s tím. Tak do auta nesmím. Dostat se tam nesmí. Tak udělat ještě karlovskou techniku. Jako minule, přiběhnout tam, když já ho nesmím zabít. No. To jsem z toho blázen. Zastavit nakládání. Proč to není odškrtlý? Zajistit, aby se nespustil poplach. On ani nenakládal, on tam jenom chodil. Získat pušku, to jsem získal. Věže, skrytá stezka, lesní tábor, ten mě nezajímá. Oblast je stanežen. Pokud narazíš na příště, likviduj ho. Nezlikviduj posledního. No ale jako, říká, co nemám dělat, ale co mám dělat, to mi řeknou. Tím. Já měl se viděl teďka skrz okno, že ho ten nějaký nezmizel. Jako převlíknout se za něj nějak. On to říkám, že mě viděl. Stačí prostě proběhnout a on mě hned vidí. Tady jsem ještě moc daleko. Jako on vidí všechno, co se mu hne před očima. No a tady tím speciálním parkourem. Proč mi dali tuhle tu odstřelovačku teďka, když je k ničemu vlastně? Támhle. Támhle se můžu dostat všude až díky tomu tam. A k čemu mi to je? Je k ničemu se dostat támhle. Tohle je zavřený.
Já jsem tady zakysnul normálně. To možný, tady nic není. Nemůžu si nějak lehnout. To je moje poslední nápad. Můj ovládání, pohyb, běh, chůze, vždy běžet, sprint, předu, výklon, skok, skrčení, otočit, úkrok. No, to tady není. Různý kyanit, kop, pak použít další. Předmět použít. Použít předmět. Předešlý předmět, nějaká čárka, závorka, lomeno. Čárka, závorka, lomeno. Já už žádný nemám. Předtím jsem měl nějaký ty papíry. No kvůli něčemu mi dali tady tu odstřelovačku tady. Jen tak, jako když už jsem měl tamtu, to je taky divný. Nebo ho nějak postřelit, aby tam lehnul. Nějaký blbost. Můžu jako koukat, takhle můžu. Ty jsi takový parchant. Díra ve střeše, to je taky podezřelý. No rozhodně mám vlíz do toho auta, ale on nesmí být zalarmovaný. Takže ho střelím do nohy, což mu stejně nic neudělá. To nevšim, je hluchý ještě ke všemu. Nemůžu střílet, když jsem vykloněný. Tam prostě rychle přeběhnu. Odchod ještě není možný. Kvůli 3 ze 4. Jo. No, jsem nesplnil to, že se nespustil poplach. Já mám prostě jediný, co udělat, je dostat se tady do toho auta, aby nebyl spuštěný poplach. Ale to teda nevím jak. Jediné, co se tady dělá speciálně, tak to je vlezení tam k tomu, jak je tam na zdi ta věc, kterou si můžu přečíst, ale to mě je k ničemu, že jo? To mi nic nedá. No, teď můžu vlíst. Evidentně tudy mám vlíst. Můžu kuchnout, jinak bych se sem nedostal. Tohle si můžu přečíst, nevím k čemu. Prostě k ničemu, to je jen tak, aby si to člověk přečet. No, nic mu to nedá. Tady si vemu tu ostřelovačku. A co? A nic. Tady můžu vlíst. No tady nikdo není a stejně to dělá ten poplach. Nebo jestli mám rozstřelit tou odstřelovačkou tady nějaký repráky? Jako tam byli. To tady někde. Nikde nic není. A kdyby bylo, tak to taky nebude ono. To je blbost, to by mi řekli. Ale tady jsou bedny, že můžu jako vyskočit ven. Můžu jít z druhé strany ještě. Což mi je taky k ničemu. Jako nějaký místečko. No, tohle bych potřeboval z druhé strany, abych mu zničil za zády ten zapínač toho alarmu. Tady už nic jiného zničit nejde. Nic nevidím.
si snad budu muset podívat na internet. Jestli jsem nezabil někoho dřív, než jsem měl. Třeba toho nakladače tam. Taky blbost. Já se mám tady plížit. Podle mě nesmysl. Jsem se plížil tam po kopci. Plíží tam nebo co? Teda fakt netuším, co tady s tím. Hele, teď mám tu knížku. Zase, co to je? Běhnu rovnou do toho auta. Knížka. Žádný předmět k použití. Když ho oddělám, že není konec. No. Kdybych stoprocentně věděl, že tady ještě to nemám jako zkažený, že jsem neudělal něco blbě úplně, tak bych na to přicházel, ale se bojím, že je tady něco pohnojený. Už to nejde napravit. Tady těma dveřma jsem ještě nikdy nevyšel ven. Kvůli jednomu blbovi tam nemůžu jít. Oni tady vidí na 10 km daleko a jako když pojedu tím autem. A kdo pojede tím autem? Jako von, jo. Já se budu muset podívat na internet, to je trapný. A nechci, já na to chci přijít sám. Když tam vlezu, tak on už běží pro ten poplach. Prostě musím tam vlíct nějak, aby mě nebylo vidět. To jsem tady dostal. To teda fakt nevím. Bude něco strašně jednoduchýho zase. Budu tady třeba týden v kuse, dokud to nepůjde. Abych to restartoval tu misi nějak, jestli to jde. Třeba se mi tady něco nespustilo. Ale blbost podle mě. Hrát. Asi nechci, chceš tady opustit.
asi ani nerestartuju, tady nejde restartovat mise. Takže já můžu jenom nahrát. To není dobrý. To musím vymyslet přece. Že jak? Tady nikudy to nejde. Tenhle blbec mě už vidí. Ačka, tady když mě zabiješ a nebudu si to načítat, tak se to načte kde? To je nesmysl, kdybych to zničil dřív, než to skončí, tak to je k ničemu. Ale můžu to zkusit, ale to je úplně nesmysl. Protože už by byl stejně on, i kdyby přestal ten alarm. Tak on je tady vyplašený, že už nikam nepoveze. Počkat, uděláme taktiku dětskou. Když já ho nevidím, tak on mě taky nevidí. Sakra. Tak to taky nepůjde. To mi chcete říct, že tam to z té druhé strany, ty bedny tam jsou, abych se odtamtať dostal. Kdyby tam ty bedny nebyly, tak tam skočím v oknem a už se odtamtať nedostanu, protože on mě odsaď vidí. No, takže tím máme vyřešený bedny. Co tady ten kabel? Ne, nemám ho nějak jako zničit, není to ten alarm. Jsem to zkoušel tam. Proč tady mi to dává tu odstřelovačku? K čemu? Kdybych si tam tu nevzal, tak se sem přece nedostanu. Tak proč tady mám dvě? Tak k něčemu musí být, ne? K něčemu, k čemu nejde použít tamta. A nebo tamtu jsem mohl třeba vyplejtovat všechny náboje. A pak už bych se nedostal dál, proto mi sem dali tuhle. To je taky blbost. Kdybych vyplejtoval tyhle náboje, tak stejně to taky už neudělám. To, co po mně chtějí. No ale tady je nějaký kabel, to je jediný, no tak to už je úplně ale zoufalost. Se ještě jednou podívám sem nahoru. Ježišmarja. Počkat, co když to zapnu já? On to půjde vypnout, ne? Ne, to jsem to sám vypnul, no. Sám jsem si zkazil misi. Jsem myslel, že je to zmaté. V okna vyskočit nemůžu, sakra. Takže takhle bych šel. Tady bych tam skočil. Zabil ho, vzal si ostřelovačku, vylez tudy, protože dveřma nemůžu. A tady nepotřebuji ostřelovačku, abych zničil tady to, co ani zničit nejde přece. Ne, protože ten kabel nejde ho podpálit. Přepižlat ho taky nemůžu. Vlíct na něj taky nemůžu. Se mátím do hlavy.
Kdyby se tam mělo jít, tak by to šlo nějak jako líp, a ne, že tady... Je to kluský. Hele, hele. Sakra, já se někam dostanu. Já si to radši uložím, kdyby náhodou to bylo. Ale jako jen tak to tady není. Nažil si tajné místo. Ne, to nechci. Jsem tak dobrý, že najdu tajné místo, ale nenajdu, jak se dostat dál. Už mám plno helma. Nářadí nějaký, který mi ani nedají. Tohle by mohli zničit. A to radši zničím z dálky, to vypadá výbušně. No. Jo. Cenost. No, našel jsem cenost. To je něco syčí. Tohle bych chtěl odprásknout. Jsem třeba čekal, že když se rozbije tady ten sud, takže on poběží tam k tomu. Se podívat, co se to děje. Poklad jedna z jedný. No. Pokusy. 62 pokusů. Ale našel jsem poklad. To bude tak jednoduchý, že tady najdu i poklad, který tady není, ale... Tudy to nejde, prostředkem to nejde, krajem to nejde. Nikudy to nejde, protože oni všude vidí. Jak se tam mám dostat, aby mě neviděl? Dostal jsem odstřelovačku kvůli něčemu. Co kdybych střelil do toho auta, on bude měnit pneumatiku. Ne. Je to jasně jen tak, ta díra ve stropě. Moment. Díra ve stropě, co bych šel nějak po střeše a tou dírou tam propad, to je taky blbost, jo, to bych mohl chytat zprava. Navíc jak bych se tam dostal, nějak, jako po té zdi můžu jít, ale to mě taky uvidí, to už jsem zkoušel. Nevím, proč mi dali tu ostřelovačku, kdyby mi aspoň nedávali, tak mě to tady nemate. A proč je tady tohleto, kde nic není? Bedny, abych tam vyskákal. Udělalo díru do stropu. Není tam ještě jeden, že bych ho oddělal, udělalo by to díru do zdi, abych zadem tam normálně přišel. To by dávalo smysl. Že to není. Nic takového tam. A na to nepotřebuju tamtu. Tudle, no a tamtu se mohl vyplejt a tudle taky. Tady prostě nic není. Tak to fakt netuším teda. Šumí jak pako. Jako odlákat. A nemůže být tak složitý.
Když to tady zdemoluju. Můj původní plán. Se zbláznil, nebo? No, co se stalo? No, každopádně alarm furt fungoval, no. Když jsem zničil ty repráky. Moment, tady vyskočím z okna. To je pidlovoký střílení. Teď to bylo vidět. No tak je tam snad ani nedostřelí, nebo co? Tak. Všechno zdemolovaný. Uložím si to. Tady musí být něco, co jsem udělal blbě nějak někde. A teď už to podle mě nejde udělat. A nebo teda fakt netuším. Tady to je jasný. Jenže jak já to restartuju, já to nějak nerestartuju, to bych musel nahrát předchozí misi a hrát to celý znova. A pak zjistím, že to jsem tady stejně měl něco udělat. Tady to tady nebude jen tak, tady musím takhle rychle asi proběhnout. Byl si zjištěn. Nic jiného, než takhle rychle to tady probíhat. Podle mě neexistuje za strategii. Nebo jestli jsem měl třeba počkat, až se něco stane a pak zasáhnout. Tam nikdo nic nedělal, tam ten tam jenom chodil. Co tady to, tohle zničit nejde. Ta díra v tom stropě, to je prostě jenom na efekt asi. Kdybych šel tady později, tak tam, no možná bych tam přeskočil. Chodíte i pozdě, to je nesmysl. Musím se plížit pozdě, to je úplná blbost. No, už tam běhal. To by byla nějaká haluz, kdybych tohleto přežil. Je prostě tak naprogramovaný, že jakmile jsem v jeho rádiusu a vidí mě, i když na mě nekouká třeba, tak už je prostě poplach. No oni tady zase dávají nový okna, počkej, když si to načtu. No proto. No, on zase klej samopal. A můžu jít pryč. Jdu pryč. Čemu nepomůže, když půjdu pryč. Tam byly ještě ty dva. Ty můžu ještě zabít, no. To je asi tak
celý. Tím jsem skončil. Ještě tady byl na té jedné věži ten min. To je tady. On tam je. Asi jo. Tak. To je všechno, co jsem tady dokázal. Jako víc už toho neudělám. Tak se tady nikdo nikam nedostane. Něco leží. To je buď mrtvola, anebo životnost. Anebo kolo. Si můžu uklidnit muzikou a to je všechno. A teď můžu jít hlavním vchodem. Takže on by umřel stářím, to by taky byla možnost. No tak já můžu akorát načíst tu původní pozici. To je blbost, hrát to celý znovu kvůli tomu, že tam neumím, já nevím dělat krok někam. Nic nebylo. A ještě tam zkusím jít radši pro jistotu. Jestli je to nějaká bazuka, která ničí zdi, bych tam dělal díru. Prlajs. Tady druhou stranou se tam dostat, to je taky nesmysl, už jsem stejně zkoušel. Všechny alarmy jsem zdemoloval. Si to můžu nově uložit. Co teď? Neviděl. Mně furt přijde, že by to jako mělo jít zničit, nebo něco. Tady prostě nic není nikde. Tady je bedna, na kterou se má nalíst. Já nemám staminu. Je bedna, na tu se má nalíst. Nemá. Je tam prostě jen tak. No tady nic není. Tady nejde nic už dělat. Takže nevím. To je potupa. Podívám, vyběžel po střeše, to ničemu nepomůže, opravdu že ne. Parchanta jeden. Nevím, co tady troubí, když jsem všechno zničil. No nic, já se musím podívat, jak na to. Mám podezření. Díval jsem se, jak to někdo jiný dělal. Dělal to úplně normálně. Akorát, že to video bylo tak nekvalitní, že jsem nevěděl, jestli ten člověk tam vůbec je. A on normálně šel.
Tady měl ale okno. Tady odsaď vylez. Proplížil se mezi ty bedny. Napravo. A bylo to v pohodě. Takže já si to teďka nebudu načítat. Daj mi sem nový okna, doufám. Ale spíš si myslím, že je to tím, že mám tu hru na širokou úhlej, no oni se nedají okna, ale to je jedno, můžu tudy. Širokou úhlej obraz a ono to možná nějak vylepšilo schopnosti tam toho páprdy vidět do dálky. To si spíš myslím. No. Takže on vylez tady z těch dveří, šel takhle někam sem, teď se skrčil a šel takhle. No a tady to nefunguje. Takže podle mě já musím zrušit ten širokouhlej obraz. Zkusit to bez něj. A jestli to pak nepůjde, tak pak už fakt teda jako nevím. Tak už vím jak na to. Samozřejmě jsem všechno dělal správně. A akorát, že ta hra je nějaká bagla. Zrušil jsem ten širokouhlej obraz, tím to nebylo, tak jsem to dal zpátky, ale přišel jsem o dubbing, ten tam potom, když tak ještě nahraju. Ale už to nešlo udělat. Musel jsem to hrát znova, tenhle level. A stalo se mi to znova a už vím proč. Protože tamhle nahoře je ten člověk. A když já jsem dost daleko, tak on si mě nevšímá a nic. A když jdu blíž... On si mě všimne. Všimni si mě ty parchante už konečně. A on si mě všimne tak nějak jako blbě. Ne, to se mě všimnul teď úplně blbě. Teď už je to blbý, ne. Teď hodí ten alarm, že jo. Jak to, že nedělá alarm? Neseš? Tam teďka čumí. Každopádně teď si mě všimli, ale alarm není. On předtím, když jsem to před chvílí zkoušel, tak tenhle ten normálně kouknul na mě a utek za tu boudu. A alarm se nespustil. To já teďka zabiju, ale teď už o mě vědějí a předpokládám, že to bude teďka zkažený. A když se podívám na tamhle toho parchanta, ne, tak teď je to ještě dobrý. To je prostě jenom někdy se to stane. Ale teďka už tam běží, už je to špatný. Teď zapne alarm. Ne. Tak je to furt v pohodě. On tam chodí a takhle tam pendluje. A to je v pohodě, teď to jde ještě udělat. Ale předtím, jak jsem to nemohl udělat, tak on tam jenom stál na místě a koukal. A to už nešlo. To mě prostě vždycky viděl. A teď stačí jenom tady proběhnout, vůbec nemusím chodit nikam dál. Až on prostě nebude koukat tady směrem ke mně. Já nevím, teda on je teďka nějaký zblázněný, no. Teďka o mě ví. Teď už to asi nepůjde, ale nevím, proč nezapíná ten alarm. Ale kdyby si mě nevšiml ten nahoře, kdybych ho odprásk. Tak normálně jsem proběhnu a je to. No, teď to nejde, protože je to, že jsou tady vyplašený. A on předtím byl právě vyplašený, ale nezapínal ten alarm. Proto tam tak stál a koukal a viděl. A teď je taky zase nějaký buglej úplně. Teď zase nezapíná alarm, ale střílí po mě. No, nevím, proč to dělá. No, a když já tady to, když... Je, prostě nevyplaším. A teď o mě nevědí. Tak ho oddělám. Tohle oddělám. Tamhle ten tam nebude běhat a bude tam jenom tak pochodovat. Nebo stát. Ale už tam takhle nekouká. No a teď myslím, já nevím, jestli musím počkat, až on někam půjde, anebo jestli teď už můžu běžet. Asi můžu běžet. A je to. Takováhle blbost. Že oni se dostanou prostě do nějakého pohotovostního režimu. Nedávají, nezapínají ten alarm, ale už jsou tam prostě takhle našponovaný a nejde to udělat.
Takže já jsem tam zkoušel všechno možný a pak stačilo prostě... Teď jsem vůbec nic nedělal, jenom jsem vlez do toho, zabil jsem toho vepředu a nahoře. Vlez jsem dovnitř, zabil jsem toho na té věži a toho, co tam blokoval ten nákladák a šel jsem tam a hotovo. Nic jsem nemusel řešit. Složitě. No a ještě tam budu muset dohrát ten dubbing znovu, no. No tak to by bylo pro teďka všechno. A aspoň jsem našel speciální tajnou místnost, no, kterou bych nikdy předtím nenašel. No. Ale tohle bylo teda dost zákeřný, protože už to nešlo udělat nijak. Musel se to opakovat celý. A ještě to ani nebylo poznat, že je to zkažený prostě. Naštěstí jsem tady našel... Když si nám tady nahrát, tak tady mám jenom tohle svoje. Ale když tady dám ukázat auto uložení, tak tady mi to našlo nějaký, asi po těch levelech se to samo ukládá. Tady jsem dal forest a musel jsem to hrát od začátku celý ten les. Ale to byl kousíček, no. No takže příště doufám, se zase takhle nějak nezaseknu. A kdyby náhodou jo, tak už vím, že to může být něco takovýhleho, no. Že jsou nějakým alarmu, ale nezapínají alarm. Což bych řekl, že je to spíš nějaká chyba, no. Že oni po mně vlastně... A teďka to bylo ještě jinak zabagovaný, že teďka, jak jsem to ukazoval, tak po mně stříleli, ale alarm nezapínali. Tak to už by bylo jako... No to... To už vypadá víc, jako že je to zabagovaný. Ale když on tam jenom tak stojí, nestřílí po mně. A když přijdu k němu, tak střílí a zapne alarm. Tak to vypadá jako, že to není ještě zabagovaný. Jakože předtím ještě ten alarm, no on nebyl zapnutý alarm, ale ten člověk už byl nějaký vyděšený. No. Mně se zdálo, že tam jako tak číhá divně a předtím, že jenom chodil. No ale nějak jsem tomu nechtěl věřit furt, no. No takže zase příště, no.